trošku problémy teď měl Makalan. Šlo to hladce, všech 8 koní je připraveno. A memoriál Chrise Richnera na 16 metrů byl startován. Delis Reglis přichází na špici společně s Rabitrokem. Boyscout třetí vlně, Sancha Galan čtvrté pozici, následován Fanuš. Poslední tři koní toto rozdílu jsou zatím Makalan, Nezva a R.A. Poměrně rychlém tempu se osmička dvouletých dostává do obku za lesík. Delis Reglis zatím čele, ale upřesníme teď, kdy koně vybíhají na protilou rovinu, stále Delis Reglis o délku před boyscoutem, třetí Rabitrok, tato trojice v trháku, zhruba o čtyři délky před čtvrtou Fanuš. Na pátém místě Sanšagal ztrácí poměrný dost, za ním ještě Makalan, Eramika a pole uzavírá zatím debitující Nezva. Koně se blíží ke konci protilé roviny, Delis Reglis, boyscout a Rabitrok. To jsou tedy ti první tři, za nimi se snaží Fanuš zkrátit svoji ztrátu a čtvrté pozici. Na páté místo se posouvá Eramika, dále Sanšagal, Makalan a ztráta poslední Nezvy se zvyšuje. Koni jsou v oblouku před cílovou rovinou a stále Delis Reglis vede o délku, za ním boyscout a Rabitrok. Dále ještě Fanuš a Makalan společně s Eramikou a Sanšagalem. V cílové rovině se teď Delis Reglis brání útoku soupeřů a podle bariéry se snaží akcelerovat. Boyscout zvenčí podle bariéry, ještě se snaží o průnik Rabitrok. Je to souboj tříkoňového vítězství, boyscout nebo Delis Reglis. Boyscout nebo Delis Reglis, velký souboj, ale to boyscout. Boyscout vítězí, druhý Delis Reglis, třetí Rabitrok, na tabuli ještě Makalan a na páté pozici zdá se Sanšagal. Ale říkal, že favorit je jednička a ten byl nakonec druhý. Že podle sázkařů jako favorit je jednička. Zatím neoficiální pořadí koní na prvních pěti místech ve druhém dostihu. První číslo 5 Boyscout. Druhé místo číslo 1 Delis Reglis. Třetí číslo 3 Rabitrok. Čtvrté místo číslo 7 Makalan. A pátý kůl číslo 8 Sanšagal.